Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Tohle video bude takové povídací. Budeme si povídat o stravovacích návycích, konkrétně o tom, co mám v plánu nebo nemám v plánu do budoucna vyzkoušet a s čím mám nebo nemám zkušenosti. První, o čem budu mluvit, je veganství, protože jsem měla v plánu se účastnit veganské výzvy. V infoboxu budete mít odkaz na ty stránky, kde se tedy můžete taky jaksi účastnit veganské výzvy, pokud vás to bude zajímat. Já už jsem v minulosti veganství zkoušela, bohužel to nedopadlo moc dobře, protože já mám celý život problém se železem a veganská strava, tím jak je založená právě na rostlinné stravě, jak si toho železa poskytuje poměrně dost, ale moje tělo ho neumí zpracovávat. Takže jsem tady narazila na velikánský problém, kdy tedy jsem jaksi nedokázala ten problém vyřešit. Nicméně rozhodla jsem se, že dám veganství druhou šanci a do výzvy jsem se přihlásila, ale po konzultaci s mým doktorem a zároveň po konzultaci s mým manželem jsem se rozhodla, že to odložím, protože mě teďko čeká zhruba za 14 dní plastická operace břicha, která je prováděna mimo jiné i ze zdravotních důvodů, ale hlavně je to teda ta plastická operace břicha, takže budu o něco krásnější. Proč jsem se teda vlastně jakoby chtěla zúčastnit veganský výzvy? Já si nemyslím, že by veganská výzva, ono to je tedy na 30 dní, jak si byste se měli 30 dní, tedy měsíc stravovat čistě vegansky. Máte tam vlastně jakoby těch 30 dní rozděleno po týdnech, kdy vám tam jak si připravili i každodenní plán, který by vás měl nějakým způsobem provést tou veganskou stravou bez toho, abyste tedy hledali nějaké rady a recepty na internetu, protože tam vlastně všechny ty recepty, které tam jsou, jak si jsou uvedeny a popsány poměrně pěkně a dopodrobna. Já si nemyslím, že by tahle výzva ze mě udělala prostě doživotního vegana. Já mám maso hrozně ráda, ale zároveň s tím ráda zkouším nové recepty a skutečně nejsem zastáncem toho, že maso by mělo být v jídelníčku každý den. Přestože my momentálně maso každý den máme, protože moje rodina ho prostě vyžaduje. U nás se vaří klasická česká kuchyně, která, no nebudeme si povídat, není zrovna bohatá na vitamíny, ale zároveň s tím je strašně bohatá na kalorie. A u nás opravdu se prostě jede v těchto věcech, kdy nejoblíbenější jídlo je vlastně svíčková s knedlíkem nebo kuře s bramborovou kaší, to mají taky strašně rádi a mě to třeba trošičku mrzí, protože já bych ráda, aby jsme teda ten jídelníček měli jaksi vyvážený. Proto se snažím hledat nějaké vhodné alternativy k jídlům, které jí, ale dělat je o něco zdravěji. Nebo zkouším nové recepty, které by mohly nějakým způsobem moji rodinu zaujmout a které by mohly být o něco i zdravější. Bohužel se mi to moc nedaří, protože můj manžel mi to docela slušně sabotuje. On vůbec zná všechny ty směry, o kterých já tady budu mluvit, má svůj ucelený názor a myslí si, že není v pořádku, aby někdo něco vyřazoval ze svého jídelníčku, v čemž já tedy s ním jaksi souhlasím, ale u nás je to skutečně tak, že my to možná do
nějaké míry s masem přeháníme, protože u nás prostě maso má číslo 1 a vlastně se celý týden jede čistě jenom v mase a nemyslím si, že je to taky takhle úplně v pořádku, proto se snažím hledat nějaké vhodné jiné alternativy, které by jaksi ta rodina ocenila. A od veganské výzvy jsem si slibovala, že když já to tedy jaksi vydržím, tak a se mi pročistí organismus a b objevím třeba něco nového, co by mohla ta moje rodinka jaksi ocenit a co by se mohlo zařadit do našeho běžného jídelníčku. Dalším stravovacím směrem, který mě opravdu velice zaujal, je raw směr. Je to vlastně obdoba veganství, jak jsem tedy pochopila. Je založen na zelenině a ovoci, a oříškách a vůbec rostlinné stravě, ale v syrovém stavu nebo sušeném stavu, chcete-li. Takže se v těch pokrmech jak si zachovává veškerá vitaminová hodnota, kterou ovoce a zelenina nám nabízejí, což mně osobně přijde strašně fajn, jo? Protože já si myslím, že těch vitamínů momentálně teď prostě ve svém jídelníčku moc nemáme a zároveň mi to přišlo jako docela fajn alternativa k detoxu, který já držím vlastně každý rok. Vždycky na jaře a na podzim, aby se mi tělo jaksi pročistilo a myslím si, že tohle bude takový příjemnější, než vyloženě jíst jenom čistě nakrájenou zeleninu a ovoce, že si z toho budu moct vytvořit nějakou, já nevím, polívku nebo pomazánku nebo nějaký dezert a podobné věci. Bude to určitě zajímavější a já si myslím, že by to mohlo být i příjemnější. Já už s RAW koketovala předtím, protože když člověk vlastně začne cvičit, tak je to takový, že si dává větší pozor na to, co jí a já vždycky po cvičení mám takový nešvar, že hledám něco sladkého a proto jsem objevila právě v Lidlu RAW tyčky, které byly super, ale přijde mi, že za ně chtěli poměrně dost peněz a přišlo mi to trošku jako smutný, že za něco, co vlastně jakoby tělo mělo prospívat, chtějí víc peněz než za nějakou klasickou delisu plnou chemie. Ostatně ono je to takhle vždycky, tak jsem hledala nějakou vhodnou alternativu, kterou bych si mohla vytvořit doma. A našla jsem a už mám teda dole namočený datle, budu zkoušet a pak teda jako o tom asi možná něco napíšu na blog, který momentálně strašně zanedbávám a hrozně se za to stydím. Další směr, o kterém chci mluvit, je paleo směr, od kterého si teda myslím slibuju nejlepší výsledky, protože paleo vlastně vyřazujete obiloviny, vyřazujete mléko, mléčné výrobky, ale zůstává tam to maso a vejce, který si myslím, že jsou pro tělo taky strašně důležitý, i když oni to vegetariáni a vegani neradi slyší, já si to skutečně myslím, že není dobrý právě z jídelníčku cokoliv vyřazovat, ale proč si jako občas neudělat prostě pauzu od nějaké potraviny, zvlášť když se jako přejíte, si myslím, že je naprosto v pořádku. A mám už vybrané nějaké recepty, co se paleo týče a ten si myslím, že teda u nás asi bude mít největší úspěch, protože jak říkám, moje rodina je masová, má maso moc ráda a odmítá jakoukoliv alternativu, nebo odmítá se ho na dobro vzdát. Oni jsou schopní jaksi něco z toho masa oželet, ale nechtějí to maso vlastně jakoby úplně vyřadit ze svého jídelníčku, což já chápu, já ho taky nechci vyřadit ze svého jídelníčku, protože já maso mám strašně ráda, takže já vím, že ze mě v životě vegan ani vegetarián nebude. Já nejsem zastáncem toho, že by člověk nějak radikálně měl omezit nějakou potravinu a vůbec
nějakým způsobem ten svůj jídelníček úplně překopat. Já tedy nemám nic proti veganům, nemám nic proti vegetariánům, pokud tedy oni nějakým způsobem nepřijdou s tím, že já jsem vrah, protože si dám prostě nějaký maso. To mě osobně prostě košer nepřijde, protože když už teda mám životní styl v tom, že mám nějakou toleranci ke zvířatům, mám nějakou toleranci k přírodě, tak bych měl mít toleranci i pro svůj vlastní druh, a pokud ten člověk prostě nějakým způsobem z nějakého důvodu nechce být veganem, tak i to je potřeba tolerovat, protože jejich svoboda přece jenom končí, kde začíná ta moje. Pokud já se svobodně rozhodnu, že chci jíst maso, tak si myslím, že oni prostě nemají sebe menší právo mě za to odsuzovat, stejně jako já je neodsuzuju za to, že jí, já nevím, mrkev, nebo že jí zeleninu a ovoce a odmítají jakýkoliv živočišní produkty. Já si myslím, že ta tolerance by měla být na obou stranách, a pokud tady nějakým způsobem oni tolerují mě, jsem schopná tolerovat já je. A pokud o někým vím, že je vyloženě vegan, vegetarián a podobně, tak já nejsem zrovna ten typ, který kdyby s ním šel, já nevím, na oběd, tak že by si dal steak středně propečený a k tomu, já nevím, bůček se zelím a podobné věci. Já jsem ochotná tyhle věci tolerovat a nemám sebe menší problém se s tím člověkem zajít do veganské restaurace. I s tím, že teda jak si to maso mít k obědu nebudu, tak si ho dám večer, že jo, tam už to nikomu asi vadit nebude, ale prostě nejsem zastáncem toho, aby někdo mi koukal do talíře a za to, co mám na tom talíři, mi prostě takhle prostě nadával, protože já si myslím, že to je vyloženě sprosté nadávání a netolerance k lidem okolo, a je to prostě strašně smutný, že tyhle lidi jaksi mají jakousi, nebo hlásají jakousi toleranci k přírodě, ale odmítají tolerovat své jedince svého druhu, který třeba skutečně můžou mít k tomu i nějaké zdravotní důvody, proč nejíst maso, nebo jsou prostě přesvědčení o tom, že když člověk jí maso, tak je to v pořádku. Já si myslím, že je to taky v pořádku. Souhlasím s nima, že není v pořádku ty zvířata chovat v takovém prostředí, ve kterém je chováme. Na tom bychom se jako lidstvo měli trošičku pozastavit a skutečně si to maso, pokud ho jíme, vybírat z nějakých chovů, kde teda je to všechno v pořádku a kde se k tomu zvířeti chovají jako ke zvířeti, dokud tedy nepřijde jeho čas a nejde na tu porážku. Problém jatek se asi úplně vyřešit nedá, protože žádná smrt nebude nikdy úplně košer a nebude nikdy úplně bez bolesti a nebude nikdy úplně soucitná a podobně, i když si myslím, že od času středověku se to zacházení na jatkách s těmi zvířaty poměrně dost zlepšilo, aspoň co já jsem viděla, co já jsem měla možnost vidět, tak si myslím, že je to mnohem rychlejší, než někomu podříznout krk a nechat ho jaksi vykrvácet, ale nejsem prostě zastáncem toho, aby člověk, ať už teda vegan nebo nevegan, prostě druhýmu koukal do talíře a ukazoval si na něj prstem, to mi přijde hloupý a nedospělý a dětinský a arrogantní. Já prostě skutečně mám názor na tyhle ty lidi velice negativní. To je asi tak všechno, co jsem k této problematice chtěla říct. Doufám, že jsem neskákala příliš z téma na téma, že jsem mluvila srozumitelně a že z toho nebude nějaký extrémní chaos. A
já děkuji za vaše shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, potěší mě like. Můžete mě taky sledovat, i to mě potěší. A my se spolu uvidíme u příštího videa.